Ahoj lidi, vítám vás u nového videa a tohle video bude ohledně novinek na mém streamu, je to hodně a myslím si, že ty novinky stojí za to, už jsem si to tady napsal všechno do zápisníku a chtěl bych vám strašně poděkovat za opět aktivitu, jak na mém Facebooku, přibylo vás další 4, tady už nás je 550 skoro a taky aktivitu na mém YouTube kanále, díky moc, že mě odebíráte a že lajkujete videa, omlouvám se, že ty streamy jsou třeba ráno, kdy vy jste ve škole, ale tak se můžete kouknout na záznam třeba a potom tam dát nějaký komentář nebo like. A pokud mi chcete něco napsat, tak odepisuju na Facebooku, když mi napíšete zprávu, tak vám do nějaký tý hodinky nebo do 24 hodin vám prostě odpovím, jelikož Skype nepoužívám, tak tohle je jediná platforma, kde mě můžete kontaktovat. Ale vrhneme se na ty novinky, je to fakt hodně, mám to tady napsaný. Vy to nevidíte celý, já to trošičku jak zvednu. Streamy teda budou probíhat z GTAčka, klasicky standardně GTA San Andreas stream, z Convoy Trackingu, IP tam máte napsanou, po případě v popisku. A potom streamy z Fortniteu, budou to většinou solo, a nebo s váma zase vyberu pár lidí na squady a zahrajeme si, užijeme si prostě hru. A ty squady budou snad často. A hlavně odpoledne, protože, jak říkám, vy chodíte do školy, takže se pokusím ty streamy dělat i odpoledne. Nový příkazy. Vykřičník uptime znamená, jak dlouho jde stream, takže když píšete, o co jsem přišel, nebo jak dlouho už streamuju, tak vykřičník uptime do chatu a ono vám vyjede, jak dlouho už streamuju. Datum, to je taková jenom prkotinka, kdo by náhodou nevěděl, kolikátýho dneska je, tak vykřičník datum. Vykřičník FB, samozřejmě Facebook, kde mě můžete kontaktovat. Vykřičník rank je, já nevím, jestli to už funguje, ten příkaz konkrétně, já to tady mám v tom chatu, to zkusíme dát vykřičník rank. A jestli to naběhne, já si myslím, že to funguje, jo, tvůj rank miminko, mám tady seznam ranků, to si potom, to se potom ukážeme, a že jsem zapomněl pár příkazů dopsat. Takže tady ještě jo, to tam mám. Jo, takže vykřičník rank, jaký máte aktuální rank v chatu. Vykřičník smajlík, napíšete nějakýho random smajlíka do YouTube chatu. Vykřičník sub, poslední subscriber do mě, kdo třeba nesleduje stream a jenom ho poslouchá, tak vykřičník sub, napíšete vlastně posledního člověka, co dal odběr. Vykřičník diamanty, což je počet, což je taková měna. Počet diamantů za sledování, to si potom řekneme, ještě tohle je ještě anglický, ale všechno to překládám, takže za chvilku to bude i česky. Vykřičník heist, což je vlastně bankovní přepadení, z GTA 5 znáte heisty a za ty heisty můžete získat právě ty diamanty a vždycky heist se jede jednou za 5 minut, mám takový pocit. Kdo ho prostě rozjede a vy se tam připojíte právě, dáte tam třeba 5 diamantů, připojíte se do toho heistu, ještě nevím teda, jak to přesně funguje, a když se vám ten heist povede na tu konkrétní banku, tak můžete získat ještě víc diamantů. Jo, tady máme za každých 15 minut sledování streamu dostaneš 10 diamantů a ty diamanty slouží k tomu, abyste se vlastně zvětšovali v těch rankách, popřípadě s těma diamantama dělali ty heisty. Takže ranky, miminko, předškolák, puberťák, dospělák, stařešina, legenda a veterán. Napadlo mě to prostě spontánně, tady ty ranky, takže vůbec nevím, jak mě to napadlo. Ale myslím si, že to je takový originální a tohle určitě nikdo na žádným jiným streamu nepoužil. To je teda všechno, co se teda týče tady těch nových věcí. Všechno to vyzkoušíme na zítřejším streamu, který bude kolem 12. hodiny. Takže od 12 do 3 hodin budeme streamovat nejspíš GTAčko hodinku a potom 2 hodinky si dáme Fortnite, takže určitě doražte. Od 12 hodin přesně, teda aspoň doufám, že se stihnu vrátit domů, se uvidíme na prvním streamu, novém streamu, v novém kabátku, bude i nová miniatura snad a uvidíme, jak nám to všechno pošlape, tento nový program. Už to teda není Nightbot, ale je to jiný program, který nebudu zmiňovat, určitě se najděte na Google. A to je asi ode mě všechno. Díky moc, že jste se dívali a uvidíme se zítra. Ahoj!